kousek se podaří. Dík uzlům u kravaty. Nespatříš akrobaty řítit se do nádvoří. Díla buď k oslým uším. Máte-li duši, zemřete melodicky. Slepec ohluchl ve stáří a viděl pak už vždycky. I pravili mladému muži. Můj krásný rekonvalescente, když vám už vous ještě neroste, tak se otočte ke stromu a potom dosta počítejte. A když pak dlaně z očí stáh, neměl už ke křiku dost síly. Jedni už byli na cestách a ti druzí se mu oženili.